Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Takže ten váš krasavec? Ne, to vidíte, no. Nemá to moc najeto. Jezdil jsem s tím jenom do obchodu, obsahal do hospody. V zimě nejete. Dobré, to vypadá moc dobře. Je to spolehlivý vůz. Akorát nevím, jak v zimě topí, no. Protože jsem v zimě s tím nejel. Jo, vypadá to nádherně, ale co se stalo s těma dveřma tady? Ale to jsem byl do samošky a nějaký děda to nevybral a přibral mi to, no. Aha. Ale to se je na to, takže nic, kosy kytů. Nic hrozného. Jo, nic hrozného, to je super. Povrchovka. Ty, a proč tu máte závodní sedačku? Není závodní, to je ortopedická sedačka. Já jsem měl problémy ze zady, kluci říkali, že ta je nejlepší. Aha, tak to všechno vysvětluje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tohle by mi stačilo na závodě, co si budem? Tak, máme po Majdanu a vypadá to tu nějak takhle. Čus, vítám tě u nového videa a dneska nepovedem úplně o autech, ale spíš o motorkách, protože právě teď jsem na cestě do Lokte, což je za Karlovýma Varama, a je tam mistrovství světa v motokrosu. Já už tam hraju podle mě tak 7-8 ročník a každý rok je tam 10 000 účasti diváků. Je to mistrovství světa, jsou tam jezdci celého světa, je to úplný hell. A ukážu vám, jak to funguje z pohledu DJ, jak to vypadá v Monster Energy zóně, jak vypadá motocross, jak vypadá depa a všechny tyhle věci. Takže rozhodně se máte na co těšit, protože tohle video bude mega nabité. Takže jdeme na to! Čus, vítám tě z Lokte. Netočil jsem cestu, ani hotel, ani nic, protože jsem přijel pozdě. A chillovali jsme s klukama, dlouho jsme se neviděli. Ale už jsme tady. Dorazili jsme do areálu, jsme akreditovaní, všecko máme ready. A tady máme takové naše zázemí, tady máme zaparkované auto, tady máme kluci dodávku, Paťas tady má svoji chatu. Každopádně jsem potkal teďka Víťu, to je hlavní organizátor vlastně celých závodů. A říkal mi, že je rekordní počet závodníků, nějakých 390. Nejvíc, co bylo doteď, tak bylo nějakých 214. A teďka je takový hrubý počet. Tady se vidíme večer na Mejdanu. Bude to dobré. Kluci posílili letos zvuk, jsou tady větší světla. Je to celkově větší, bude to dobré. Akorát kluci posunu víc k lidem, protože tohle se mi nelíbí. Ale pojďme se podívat, jak to tady teda vypadá. Je to udělané tak, že vlastně když si koupíš standardní lístek, tak můžeš vlastně potratit do různých sektorů. A potom je tu pedok, kde máš vlastně depo, je tam i náš Monster Rig a tam si musíš jakoby dokoupit ten lístek. Lokery znám tím, že to je mega obrovský a skvělý okruh. Já jsem se domluval i s klukama, že my jsme se šli podívat potom na start, protože to stojí za to. Takže doufám, že se nám to letos povede. Oh yeah. Jakože letos to bude asi úplný rekord i v návštěvnosti, protože už teď je vlastně ráno a už teď je tady úplně totálně přemrzlo brutálním způsobem. Takže myslím si, že letošní Loket bude stát skvěle za to. Takhle vypadá vstup do pedoku, tady jsou vlastně úplně všichni jezdci. Takhle vypadá celý ten pedok. Je to vlastně takový kamion, který přijede, rozloží se a z toho se postaví celá tato konstrukce. Je to halus. Oni se jde dokonce i kombit do sebe. Vypadá to mega dobře. Nahoře terasa, půjdeme se teďka podívat. Pojďme si káble sem. Tady je nějaký boxer, tady je motorka, na které se můžeš fotit. S fotostěnou. Tady si můžeš dát fotku. Ta střecha potom na ty hlavní závody je tak full, že se vždycky pouští třeba jenom dva lidi dolů, dva lidi nahoru. OK. Jako Kawasaki tady má docela velké depa, no.
Česko jsou to takové ty kamiony, které prostě přijedou, rozloží se a je z toho udělané depo. No tohle je sen, ale. Tohle by mi stačilo na závodění, co si budem. Nice. Každopádně pro ty, co to nepostřehli, tak tohle je mistrovství světa, to znamená, co tady jezdí úplně z celého světa, je to jeden ze závodů celé série, je to fakt na vysoké úrovni. Jsme šli na jídlo, tak jsem si šupal teďka tady na stage, že se kouknu, jak to tu vypadá. A tohle je takový náš pult mobilní, on se dá poskládat do krabice. Zepřed vypadá takhle. Jsou tady světla, máme tady posílené, co tohle rampa nahoře celá, ta to nikdy nebyla takhle. I ty bedny jsou posílené, takže jsem na to zvědavý, tady jsou nějaké světla. A zapamatuju si tenhle pohled, protože večer to tady bude úplně totálně natřískané až dozadu. A bude tady strašně moc lidí a strašně moc party. Myslím, že minulý rok, tak prostě tady je to fakt jako hrot. A stavili všichni z těch hlaviček, stavili pyramidu a tancoval se na té pyramidě a to brutálně moc se jich rozlámalo. A týpek mi dneska psal na Instagramu, že hlavně už nedělejte pyramidu z těch z hlaviček, protože mě se nechce opravovat. Ale já si myslím, že to bude zas úplný nesmysl jako večer. Takže se máme na co těšit. Jako teďka už tu lítají třeba tak jenom 20 metrů, a když se to lítalo úplně celé až dolů. Ale stále se tu docela ošklivené hody, tak to trošku upravili to zrad. Oh yeah. Budeme se podívat teďka do pedoku, protože máme tady v zóně teďka mín lidí, protože se jedou závody. Tady je nějaký merchandise. Je tady spousta stají, já nevím, že to projdeme všechno, to by měl ten záběr z pedoku strašně moc. Každopádně je super, že tu můžeš mezi lidi se podívat, nebo mezi ty motorky, což je super. Ale jinak tady chodí okolo, myslím, že 20 000 lidí, něco takového. Můžeme to zjistit od Víti, kolik přesně. By se mi mega líbilo mít někdy do budoucna takovou staj, to je cool. Vlastně přijedeš s kamionem, otevřeš si celou střechu a máš prostě brutální zázemí. Tady Honda má trošičku jiný showroom. Vlastně když bývalo MotoGPčko v Brně ještě a jezdilo se tam, tak tohle byl úplně jako low budget standard všech těch MotoGP. Musím pak s Paťasem domluvit, co je vlastně klučina z Monstru, který on točí pro nějaké stáje tady a má toho jako na starosti víc. Tam jsou babky na motorky. Styl, tam si zajedíš umývat motorku. Ale Paťas je vlastně jakoby člen týmu Monster produkčního, plus, jak jsem říkal, točí pro různé týmy tady. Se s ním potom zkusíme domluvit, že bychom dali nějaký rozhovor s nějakým jezdcem. Ptáme se na nějaké věci, jak tu chodí, jak je to náročné, kolik to mají motorek, kolik to mají třeba motoru a tak, mě to samotného zajímá. Byť jsem tady třeba už 8. ročník, tak jsem tyhle věci nikdy nešefil a nezjišťoval, ale zajímá mě to. Plus se chci letos určitě pát na start a natočit ti to, protože ten start je hrot. Ok, tady mají servisy přímo vevnitř, to je cool. Tady máme Yamaha tým. Ten tady má dost početnou stáj, jsou tady tři tyhle velké koje. Vlastně Yamaha je taky supportovaná Monstrem. Oh yeah, tady mají jenom jídelní vůz. To je šílené. Tady vidíme to Kawasaki ze předu. To je mazec. Hej, mě by to stačilo na bydlení, ty vole. A tady je prostě na víkend, jenom jako depo. To je cool. No a tady jsme zpátky u rigu, potom je tam ještě jedna celá ulice, ale ve své podstatě je to hodně podobné všecko. Takže jsme zpátky u rigu, jdeme se pát dovnitř, jdeme si zahrát.
Počkej, tam je i noha, jo? To jsem si nevšiml. Furt jsem dal obod, kámo. To jsem nevěděl, že tam je noha. A to je to nějaká rozhoditá noha zbytečná. Jo? Meanwhile. Takhle to vypadá. Sem se běžně úplně nedostane, že to taková obrovská lajna. Tady může vidět start přímo. Tady je potom vyhlášení. A takhle je to na druhou stranu. A všude jsou lidi a vem si, že zítra to bude krát třeba 2 až 3, možná ještě víc. Budou úplně všude budou lidi. Tak, abyste věděli, co se teďka děje. Máme tu Hlavíka, on nebude vidět v tom videu teďka, protože je tma. Ale je tady se mnou DJ Hlava, DJ Bulldog. A já si myslím, že je tu teďka třeba... Nedokážu to troufnout, ale podle mě ta 4, 5 tu bude, Vítě něco takového říkal. A je tady tradice, že je tady každý rok obrovský ohňostroj. Budeme se na něho teďka podívat. Hned potom jsme se domluvili, že rozjíždíme i Dan Bulldog, potom se přidává Hlava a potom budu hrát já. Takže jdem se pát teďka na ohňostroj. No, prospem se těma lidma dopředu. Ono potom vždycky je důležité, když končí ten ohňostroj, tak se musí začít sypat úplně bomby, aby zůstalo co nejvíc lidí. Jasně. Ale letos to budou podle mě jatka hlavou. Máme po Mejdanu a vypadá to tu nějak takhle. Dobré ráno. No spíš už poledne. Je nechápu, co se to tam včera dělo, hej. To byly totální jatka. Šlo vidět, že je rekordní návštěvnost, protože tolik lidí a kolem toho Partystanu jsem snad ještě asi nezažil za těch 8 let, co tam hraju. A já si hrubě myslím, že tam mohlo být třeba 3000 lidí. Každopádně to byl brutál a už jsme teďka na cestě na trať, protože dneska se jezdí ty největší kategorie. Zahrajeme si v rigu, páme se na start motorek, ukážeme si ještě depa a potom nás čeká 5hodinová cesta domů. Takže to bude docela zážitek. Jedeme na trať. Dnes jsem právě vyjel do areálu motocrossu a tady je tolik aut všude, že to je úplně totální hardcore. Velmi vhodné podmínky na Mercedes. To takové motocrossové bych řekl. No nic, jedu naparkovat tady dovnitř k nám do zóny, kde stojí ty vole miliarda motorek a věcí, takže to tam nějak musím dostat. A jdem se pát na trať. Tak, máme teď to nejlepší místo z celého okruhu. Kde se pát, jak to vypadá. Si myslím, že to neklapne, ale volá mi teďka Vítě a má pro mě vstupenku na ten start. A já jsem tam v životě nebyl za celou dobu. Bude startovat ta největší kubatura a ten rožd je úplně plný poprvé v historii. Takže let's go! Je, stíháme to! Jsem měl husí kůži, jak začali prostě držet ty motory a jak vystřelili, tak ty úplně salva kamení prostě a všeho, oni vypadali úplně tryskou rychlostí. Mazec, fakt mazec.
házet. Tak, teď je tu nejzásadnější chvilka, kdy se dojíždí hlavní závod a já jsem sedl do auta, snažím se probít teďka těmi tisíci lidma, že parkuju v areálu. A když bych počkal do konce závodu, tak z Varu pojedu třeba jako 2 hodiny, protože všichni ti lidi samozřejmě chcou jet a je tady prostě třeba dneska třeba 14-15 tisíc lidí. Takže bych se ven nedostal a trvalo by to strašně dlouho. To je teďka, jak se odstartoval hlavní závod, po startu jsem rychle utíkal k nám do rigu, zbal jsem si věci a valím. Teďka se pomaličku. Kolikrát za sebou se mi stalo, že jsem vyjel pozdě a fakt čekáš prostě v obrovských kolonách, protože samozřejmě vyjíždí karavany a tím to prostě trvá. Takže doufám, že jsem to teďka stihl. Vypadá to takhle. Už teď je to už teď. A to ještě neskončil hlavní závod. Tak jo, tohle byl takový víkend vlog ti ve zkratce. Pokud máš jakékoliv dotazy, píš do komentářů pod tohle video a vidíme se u dalšího hraní nebo ještění. Měj se hezky a zatím čau.